Dámy a pánové, já vás vítám na dnešní debatě, kde se budeme věnovat zavádění ICT revizí v rámci takzvaných malých revizí. Já jsem moc rád, že tu mohu přivítat paní Alenu Bačíkovou, ředitelku základní školy Františka Kupky v Dobrušce. Aleno, vítejte. Dobré odpoledne. Potom paní Martinu Reiserovou, ředitelku základní a mateřské školy Střílky. Martino, vítejte. Dobrý den, dobré odpoledne. Dále pana Jiřího Dvořáka, ředitele základní školy Lesní Liberec. Jiří, vítejte. Dobrý den. A kolegyni Danielu Růžičkovou z Národního pedagogického institutu České republiky. Danielo, i vás vítám na dnešní debatě. Dobrý den. Celou debatou vás budu provázet já. Mé jméno je Josef Dašek a v rámci Národního pedagogického institutu mám na starosti platformu DigiKoalice, která združuje organizace, mimo jiné i školy, které se věnují digitálnímu vzdělávání a skrze různé aktivity podporujeme právě vzájemné sdílení informací i dobré a někdy i horší praxe a propojujeme organizace mezi sebou. Než předám slovo našim váženým hostům ze škol, tak bych rád předal slovo Daniele, která by uvedla několik zajímavých čísel v souvislosti s revizemi. Děkuju. Tak první asi důležité datum, spíš než číslo, je, že 1. února v roce 2021 vyšel nový rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, který byl revidovaný nebo aktualizovaný v digitální oblasti. Je to tedy pro základní vzdělávání a možná je dobré si říct, že máme v České republice 4200 základních škol, v nich působí více jak 70 000 učitelů a vzdělává se v nich kolem 960 000 žáků. A pro všechny tyhle školy, učitele a žáky vlastně jich se ty změny v rámcovém vzdělávacím programu týkají. Ke změnám došlo ve dvou hlavních oblastech, a to přibyla nová klíčová kompetence, a to digitální, a nový vzdělávací obor, a to informatika. Školy mohly podle upravených školních vzdělávacích programů začít učit už od 1. září v roce 2021, a nejpozději musí začít na prvním stupni ve všech ročnících 1. září v roce 2023 a na druhém stupni nejpozději 1. září roce 2024. Národní pedagogický institut, ve kterém pracujeme, Josefe, připravil jednak web se všemi důležitými informacemi a metodickými materiály pro školy, učitele a jednak 15 programů na pomoc školám právě s realizací změn ve školních vzdělávacích programech a ve výuce. Ty programy jsou určeny pro různé cílovky ve škole, jak pro vedení školy, tak pro učitele informatiky, ICT metodiky, koordinátory školních vzdělávacích programů a další. A zahrnují webináře, workshopy nebo kurzy. A školy mohou využít i pomoc například našich konzultantů, kteří v současnosti asi nejvíc pomáhají s úpravami školních vzdělávacích programů. Tyto programy v loňském roce využilo téměř 1500 škol základních. A my jsme na jaře loňského roku oslovili základní školy a na základě naší výzvy projevilo zájem o to, že bychom se jim věnovali a pomáhali jim, přibližně 770 škol s tím, že řekli, my chceme začít už od 1. září v roce 2021. Na podzim jsme na základě komunikace s nimi zjistili, že ve finále skutečně tu výuku zahájily přibližně dvě třetiny škol. A důvody z těch, kteří tu výuku odložili, tu novou výuku, tak nejčastěji uváděly školy, že přece jenom bylo potřebovat víc času na přípravu, zejména na vzdělávání učitelů, ať už jde o digitální kompetence žáků nebo učitelů informatiky. A vůbec víc času na to se ve sborovně domluvit, kdy a jak budou pracovat s digitálními kompetencemi ve výuce nebo jak to všechno rozčlenit do školního vzdělávacího programu. Já bych se nyní obrátil na naše ctěné hosty a rovnou bych je poprosil, jestli by nám mohli představit své školy. A začal bych tedy od Martiny, jestli vás mohu poprosit. Ano.
jsme taková úplně malinká školička, takhle na vršku, kde vlastně naše kapacita základní školy je 160 žáků a kapacita mateřské školy je 55 dětí. A já vlastně ve funkci jsem teprve 6. rok a když jsem přišla, tak jsem si samozřejmě udělala nějaký výčet slabých, silných stránek a zjistila jsem, že moc šancí nemáme s tím, jak je ta škola nastavena teď. Takže jsme museli vymyslet nějakou dlouhodobou koncepci. Ta škola byla nevybavená, stará, z 60. let. A my, já hned, protože jsem takový pitbull trochu, tak jsme sepsali takovou koncepci pro IROP, abychom zrekonstruovali všechny ty učebny. V listopadu 20 jsme dokončili velkou rekonstrukci té školy, včetně prostě tak, že máme moderní vybavení, i včetně IT technologií, všech možných a počítačů. Já bych předal slovo paní Aleně Bačíkové. My jsme poměrně velká škola, máme 450 žáků, rozlehlé budovy a já jsem do funkce nastupovala v roce 2017, hnedka 1. prosince a protože jsem určitým způsobem se zajímala o vývoj IC technologií, takže jsem narazila na možnosti vzdělávání v NPI, kterého já jsem se začala účastnit a zjistila jsem, co se chystá a jaký bude postup, za což bych chtěla NPI poděkovat. Děkuji moc za to představení a předal bych slovo panu Dvořákovi, jestli může představit. Ano, tak já zastupuji takovou školu podobnou jako paní kolegyně. Máme něco přes 500 dětí, jsme všeobecně vzdělávací škola. Kdysi jsme pilotovali školní vzdělávací programy ještě ve spolupráci s Ministerstvem školství a VUP, tak s takovou etapou jsme prošli. Dále my kolegové, kterými se obklopují, jsou mladí lidé, takový progresivní, oni chápou takovou tu společenskou poptávku, že je nutno na tom vzdělávacím českém systému něco posunout směrem právě k trhu práce, současnému společnosti a tak dále. Tolik asi úvodem. Děkuji moc. Ještě jsem se chtěl vrátit, paní Bačíkové, že moc děkujeme za tu pochvalu NPI. To jde určitě všem kolegům takhle, takže to určitě přidávám, to budou rádi. A já jsem se ale stejně chci zeptat, protože částečně jste to nakousli, ale kdy jste se o těch revizích dozvěděli a jaký byly vlastně ty úplně první kroky? Tak jestli zase to můžu vzít od Martina od vás. Na té venkovské škole je to ještě tak, my samozřejmě náš rozpočet je minimální. My jsme výjimková škola, to znamená, my nemáme dostatečný počet žáků na to, abychom dostávali plné financování. Takže my všechno vlastně získáváme přes určité projekty, abychom mohli zafinancovat to, co chceme. Ale chceme, prostě my jsme si říkali, že zachráníme jednu malou venkovskou školu, protože si myslíme, že je strašně důležité, aby děti zůstávaly na venkově, aby nebyl ten odliv neustále do měst. A samozřejmě v těch městech je to jakoby jednodušší, protože tam si vyberete z lidí, kteří na tu vaší koncepci slyší, vyberete si nebo seženete. Ale u nás to bylo všechno docela jako složitější. Takže i tady s tím jsme museli brát to, co je. Takže jsme šli přes ta AV média, která nám zajistila ty lektory. A vlastně shodou okolností a tak jsme se dozvěděli i o té revizi. Jo. A tu revizi jsme pak právě implementovali i do těch ostatních složek. Jako. Děkuju, super. My jsme měli to štěstí, že v průběhu vlastně organizování robotických kroužků a robotického kroužku, aby to neznělo množně, takže se nám vyprofilovala paní učitelka, která prostě neskutečně se stala zapáleným člověkem, která se rozhodla, že se tomu bude věnovat a díky i té její podpoře nebo jejím zapálení a chtění jsme věděli, že do toho můžeme jít, protože ten člověk, na kterém se dá stavět, je tam. Problém asi, možná k tomu se zase dostaneme, by byl asi ten, kdyby jako ve škole ten člověk nebyl, protože tam pak člověk musí hledat mimo vlastně pedagogický sbor odborníka mimo školu, kterého by do té školy dostal. Takže my jsme pak v podstatě, když jsme se našli, tak jsme věděli, že do toho můžeme jít. Je fakt, že pomoc kolegů, spolupráce, to je to nejdůležitější, co vlastně ve škole člověk potřebuje, aby mohl zavést nové věci.
Já bych divákům i doporučil to video z Dobrušky, protože tam to zapálení kolegyně je vidět. Já jsem si ho pouštěl i nad cestou sem a opravdu jako, si myslím, že to je velmi důležité, aby tam to zapálení bylo, což je vidět i přes to video. Tam si myslím, že opravdu je ten lidský faktor, že vlastně mít ho ve škole a aby i byl schopen to přenést na ty kolegy, protože asi o tom budeme hovořit, já nebudu předbíhat. Děkuju. Takže to je to nejdůležitější, aby vlastně ti lidé s tím souzněli. No. Děkuju moc. A pane Dvořáku, jestli můžu poprosit. No, já už jsem to nakousl, ona nám spadla vlastně ta revize hodně z nebe, protože my jsme o nějaký radikální takové revizi uvažovali našeho ŠVP už dávno, zkrátka, že tam ty změny potřebujeme v té škole a vlastně ta legislativa to moc nepružně umožňovala. Teď se najednou tu byla nabídka, můžeš udělat něco s učebním plánem, můžeš do vzdělávacího obsahu větší radikální změny a nemusí ty dané ročníky dobíhat, až zkrátka všichni žáci proběhnou tím stávajícím programem. Tak tohle byla velká pro nás příležitost k té změně. Takže to byl jeden z těch impulzů a samozřejmě ty další podmínky technické a vlastně toho lidského potenciálu ve škole těch lidí víc tam nakloněný, zejména teda v tom úzkém vedení jako mý zástupci, kteří jsou nakloněni právě tomu, aby pomáhali těm lidem, podporovali je ve využití těch digitálních dovedností a tady tím směrem. Takže jako tohleto byl takový ten hlavní impuls, že doopravdy jsme to pojali jako takovou naši velkou revizi sami pro sebe, že už jsme na tom začali teď. Děkuju. Když už jste nakousl ty velké revize, tak já se obrátím na Danielu. Jestli by mohla uvést, jaký mají vztah tyto malé revize, tyto malé ICT revize k velkým revizím. Ano, to bývá častá otázka a možná zmatení, nejistota nebo něco horšího. A tak možná na začátek. Tady těm revizím v digitální oblasti říkáme malé revize. A když mluvíme o velkých revizích, tak to jsou plánované revize celého vlastně RVP. Celého obsahu, nejenom v nějaké dílčí oblasti, ale přehodnocení revize neznamená nutně úprava úplně všeho nebo změna úplně ve všem, ale rozhodně přehodnocení a jako promyšlení si nově toho obsahu v jednotlivých vzdělávacích oblastech, časových dotací a vůbec cílů vzdělávání nebo cílů základního vzdělávání, klíčových kompetencí, průřezových témat. A teď jenom možná jako základní informace k ním zase čísla. Tak je web asi pod záznamem, určitě dáme odkaz i na web, kde se můžou učitelé dozvědět něco o velkých revizích, tak je k ním web. A loni na podzim v září vznikl takzvaný expertní panel k velkým revizím. Ten zpracovává hlavní směry těch velkých revizí rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Ty by měly být dokončeny za chvilku, tedy v dubnu letošního roku. A od té doby by měly být připraveny pracovní skupiny a bude se pracovat přímo na úpravách nebo na té revizi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Tady ta velká revize by měla být dokončena v roce 2023 a školy by měly mít možnost začít, nikoliv povinnost, ale tu první možnost začít podle toho nově velmi revidovaného vzdělávacího programu učit od září roce 2024. A jestli si pamatujete ty termíny, které jsem uváděla u malých revizí, tak se to překrývá, takže tam možná je to zmatení nebo tak. Ale ta malá revize je příprava na tu velkou revizi v tom smyslu, že obsah digitální kompetence, obsah informatiky, možná tam bude dílčím způsobem trošku jinak naformulován, ale obsah tam bude, tam se na tom nic měnit nebude. I tak toto bylo deklarováno z ministerstva školství. Tedy je to příležitost se na tu problematiku digitální, která je náročná, je potřeba se seznámit s těmi nástroji, s těmi cíly. Je čas se připravit bez toho, že by
ve škole se řešily všechny ty věci, které s těmi revizemi souvisejí. Je čas prostě si ohmatat novou informatiku a do velkých revizí tedy vstupovat už s nějakou představou, co to vlastně obnáší. A možná i příležitost tady pro ty školy, které už začaly, vlastně revidovat tu svoji původní představu a jít už jako zkušený do těch velkých revizí v té digitální oblasti. Tak to je určitě jeden asi z motivačních prvků, které jste tady řekla, takže věřím, že to možná ještě zazní. Otázka, jestli potvrdí ředitele moje představy. Kývou, takže to je dobrá zpráva. Děkuju moc. Co bylo klíčové na tom vašem rozhodnutí začít s tou výukou nové informatiky? A v tomto kontextu vlastně, jestli jste měli připravené učitele a jestli byla nějaká poptávka ze strany rodičů, dětí nebo právě těch učitelů, protože jste zmínili i třeba ty mladší kolegy, kteří v tom hráli důležitou roli nebo vlastně i ty parlamenty, jestli se nepletu, že jo, kde to konzultujete dokonce ve výborech a vy jste vlastně malá škola, takže tam asi se nevyhnete nějaké konzultaci s tím prostředím té školy. Tak jestli opět můžu začít, Martino, u vás? Můžete. My jsme měli výhodu, že v rámci těch robotů jsme byli proškolováni. Jo, byli jsme proškolováni celý tým, takže to byla velká výhoda, že k nám přijela Štěpánka Bajerlová, přijela k nám paní Famfulová, takže a oni nás hodně nakopli. A když nám tehdy říká, a shodlo se i to, že my jsme se rozhodli, že na rok 2021-2022 připravíme nové ŠVP, protože jsme ho měli opravdu zastaralé a nelíbilo se nám ani formát a to zase nahrálo nám přes INSPIS, protože jsme byli na nějakém školení a chtěli jsme si ho překlopit do toho INSPISu, protože nám to přišlo přehledné, kontrolovatelné. A takže jsme řekli, že do toho půjdeme a vlastně v lednu vyšla revize, takže my jsme řekli, jo, jdem do toho. Tak to uděláme už s tou revizí, už s tím IT, ale řeknu vám, že to byly desítky hodin. Ve své podstatě i prázdniny, kde jsme na tom, protože nás je málo, že? Takže někdo to za nás musí udělat. Takže jsme na tom pracovali všichni, bylo to hodně konzultací, kam chceme to IT vlastně teda zapojit, jak do češtiny, jak do kterých předmětů. Jo, a zrovna včera jsme měli metodické setkání našeho celého sboru, což je 12 lidí bez asistentů. Takže jsme tam zrovna hodnotili a přijde nám úplně nejtěžší, vlastně na tom jsme narazili i díky tomu, že my děláme slovní hodnocení, teď ještě s Toucherem, takže že neumíme moc hodnotit kompetence. Že je neumíme a i ta samozřejmě digi kompetence je pro nás taková zásadní. A že ty kompetence jsou pro nás velkou výzvou. Že to učivo už nějak dáme, ale kompetence, že to je teda, přitom by to mělo být 50-50, že dneska už učivo, kompetence jsou dohromady. A jinak musím říct, že mám, že je neuvěřitelné, jak na malé venkovské škole, kde nejbližší města jsou 25 kilometrů do všech míst, tak máme úžasný mladý tým lidí, odborníků, třeba i s dvěma tituly a tak dále, zapálence do toho počítačového samozřejmě, takže jako nechápu, kde se tam vzali, ale přišli za námi, takže je to úplně super. Jsou dary ve střílkách, tak ano, to je krásné. To jsou, no. Já poprosím paní Batíkovou. Tak já bych trochu navázala, protože my začnu vzděláváním sboru, protože my tady máme taky nejraději, když za dáma přijede odborník. My jsme začali trochu právě z jiné strany, s právě projektem o robotě do škol, který jsme si napsali a právě tam bylo vzdělávání pedagogických pracovníků. Nebylo to celého pedagogického sboru, ale zase části, kteří by vlastně byli schopni předat ty informace dál celému pedagogickému sboru. Takže my jsme vlastně v době, já, i když všichni občas jsme nepříjemní na covid, tak já ho stále vyzvedávám, protože opět v covidové době a online prostoru se celý nebo část toho pedagogického sboru školila právě také v programování, v informacích k robotům a práci s nimi. Takže to nám strašně pomohlo a vlastně pak jsme se rozhodli, že půjdeme do toho ŠVP, neboť jsme měli stejný problém jako kolegové, že přece jenom už bylo zastaralé a věděli jsme, že tam chceme některé věci změnit, takže jsme to viděli jako příležitost právě při té změně, abychom neměnili něco, co za rok budeme měnit znovu, takže jsme to vlastně spojili v jedno. Pane Dvořáku. My jsme taky začali před tím rozhodnutím analýzou vlastně, kde jsme a jak jsme na tom, zda ty podmínky jako odpovídají.
Jedna z nich se týkala právě těch pedagogů toho lidského potenciálu školy a tam jsme přišli na takovou cestu zjistit vlastně, jak na tom jednotliví učitelé jsou. A kolegové jim nabídli takovou jako škálu sebehodnocení v určitých digitálních dovednostech. Nabídli jim, aby každý z nás ohodnotil své schopnosti, stanovil si nějaké cíle, kam chce dospět, která oblast ho nejvíce jako zajímá, kde by se chtěl posunout. A následně zase kolegové, a tady jsme slyšeli covidové období, trošičku nám to nahrálo i v takové té individuální péči o ty jednotlivé kantory, abychom jim na míru dali každému, co je jeho potřeba, co on právě potřebuje, a věnovali jsme se jim víc individuálně. Byly tam také nějaké plošné akce vzdělávací i ve spolupráci s NPI a podobně. Ale tohle, to myslím, že ta cesta taková jako individuální, že dala těm lidem nejvíce, protože jsou to přece jenom učitelé různých oborů, různých oblastí a liší se ty jejich potřeby. A oni si vlastně řekli, co já chci, a my jsme jim dali třeba právě tu nabídku, nebo kam, jakým směrem se ta informatika bude ubírat. A samozřejmě jsme je připravovali i na to, že ta revize informatiky není záležitost jenom učitelů informatiky, ale že je to záležitost všech pedagogů ve škole, které tam máte k dispozici, že to nemůžeme hodit jenom na ty 2-3, nebo kolik jich na škole je, ale že se to dotkne jako tím způsobem. Takže každý v podstatě se nějakým způsobem posouvá, a to trvá i teď, ale spíš tou cestou individuální, protože někdo dělá ty pokroky rychleji, někdo pomaleji, to je jasné. Já bych se zeptal přece jenom možná, jestli můžete blíže popsat, jak jste na tom na svých školách vlastně s těmi digitálními kompetencemi v těch předmětech. Jestli tam jste zmínil právě tu individuální přípravu, která je důležitá, tak jestli tam narážíte na nějaký ten třeba odpor, nebo jestli vlastně, protože Daniela taky zmiňovala, že vlastně některé školy to odkládají, to rozhodnutí zavést ty revize kvůli té nedostatečné přípravě, že to není jednoduché, tak jestli byste zmínil nějak ještě možná konkrétně, jak to probíhalo, nebo jak jste na tom s těmi digitálními kompetencemi v těch jiných předmětech? Jestli teda můžu. Určitě. Tak dobře, tak budu pokračovat v tom, že samozřejmě každá ta změna vždycky je přijímána podle té gauzové křivky tím, že tam máte část toho lidského potenciálu, který vítá ty změny a s velkým nadšením, a jsou to takový ty lídři a podobně. A pak je tam třeba takový ty brzdiči, který zrovna musíte posouvat velmi, velmi jako těžce a hodně ty energie investovat do toho jejich posunu, tak to je samozřejmé. A potom je to i o té nabídce, kterou třeba vy můžete na tom, a já třeba vyučuji zeměpis, a ocenil jsem nabídku takovou NPI, když mi přišlo do mailu nabídka různých aplikací pro výuku zeměpisu, co můžeš ještě dělat, tak jsem si sám jako vyhodnotil, ale tohle to dělám, tohle musím se podívat, tohle je ještě dobré. A velice, velice i tohle ten způsob, jako řekl bych toho specializovaného, co můžeš v té své odbornosti ty posunout, nebo jestli už to děláš v pohodě, ale jestli tam je ještě možnost, tak třeba to oceňuji jako spolupráci s NPI v téhleté oblasti. Já bych navázala, protože je to opravdu individuální, a samozřejmě já chci říct jednu věc, že často si říkáme, že zavedení informatiky je něco nového, ale my právě, když s učiteli diskutujeme, tak hodně zjistíme, že některé věci děláme je už dlouho, jen jsme si je nedokázali zařadit, říci, že to je ta kompetence, které už ty děti umějí, nebo je teprve učíme, a právě díky zavádění nebo
právě díky té informatice, změně ŠVP, tak ti učitelé i zjišťují, že některé věci vlastně využívají, že je naopak můžou zdokonalit nebo k tomu použít právě, my třeba hodně využíváme ozoboty v dopravní výchově v češtině, takže tam záleží vlastně na tom, aby si i ten vyučující uvědomil, jestli vlastně on už s tím nepracuje, jen to zatím nedokázal pojmenovat, anebo že v současné chvíli vylepšuje a může vlastně tu svoji práci posunout, vylepšit a nebo vlastně se naučit něco nového. Děkuju moc za ty odpovědi. Já bych se rovnou zeptal, jestli si máme pod zavedením těch nových nebo malých ICT revizí představit nějaké masivní prostředky, které jste museli investovat, anebo jestli to vlastně nebylo tak hrozné, tak jako jste zjistili, že vlastně už spoustu věcí děláte, takže že to jde vlastně efektivně implementovat, tak jestli zatím jsou nějaké masivní investice, bych začal paní Bačíkové. Tak jestli už možná budu vypadat trochu jak zpátečník, ale my třeba tady nedisponujeme super novou učebnou informatiky, ale pustili jsme se právě tou cestou šablon a projektu, kdy jsme vlastně zakoupili notebook, které se nechají používat v hodinách hodně mikrobitu, ozobotu a v současné době bychom rádi ještě vexy. A takže pro nás to bylo náročné finančně v rámci našich možností a v rámci toho, co chceme vlastně v té informatice ty děti učit. Takže jsme si tak nějak to šili na míru, protože samozřejmě vše je o financích. Na druhou stranu my máme určitou podporu i zřizovatel, Škoda Auto, takže ty finanční prostředky máme, ale nová učebna informatiky je přece jenom velká investice, takže s tím se musí delší dobu připravovat. Takže my jsme začali takovým základem a to jsme si vlastně připravili i do toho školního vzdělávacího programu informatiky i průřezem do ostatních předmětů, kde budeme moct využít ty naše materiální věci, které máme. Já si myslím, že i to je dobré, že tady zaznělo, že není potřeba hned investovat do nějaké hypermoderní učebny velké, ale jít těmi postupnějšími kroky. A zeptal bych se pana Dvořáka, jak to probíhalo u něj? No tak tady ten proces jako vybavování školy vlastně už je dlouhodobý. Jo. Samozřejmě také jsme z různých těch projektových zdrojů peníze využívali na modernizaci a takovou jako podporu těchto nových technologií. Ale já bych tady zmínil jednu takovou myšlenku, možná radu pro ostatní, o čemž mě kolegové jako hodně přesvědčili a jsem za to rád, že mě touhle cestou vedli, a to je, aby zvítězila u nás kvalita nad kvantitou. Že nemusíme mít hned na začátku špatné slovo, ale ne hned pokryty spousty vybavení, abychom měli všechno a nebylo to kvalitní, protože uvědomme si, takový jako největší brzdou jako pro učitele je to, když ta technika přestane fungovat, vy nakoupíte levné, sice bude toho hodně, ale potom jako to dostanete zpátky, zejména ty ředitele a škol to dostávají zpětnou vazbu, ale s tím nejde učit a já tam vypadám trapně a tak dále. Takže to je cesta. A pokud jako se rozhodnete používat tu techniku třeba v menším množství na začátku a pak teprve doplňovat ten sortiment, ale má kvalitu, spolehlivost jako a je to i důvěra pro ty ostatní učitele, zejména, jak jsem zmínil, na té druhé straně ty gauzové křivky, i pro ně je to potom motivační v tom, že se tolik té techniky nebojí a využívají. Jo. Já bych ještě předal slovo Martině. Doufám, že záchvat kašle už je zažehnán, vůbec nic se neděje. Tím, že už nemáme počítačovou učebnu, jako takovou máme ji nazvanou, samozřejmě máme tam nějaké počítače, ale máme mobilní počítačové učebny. Takže my máme opravdu takové ty skřínky, co jezdí za těmi žáky. A to si myslím, že je obrovská výhra. Máme spoustu all-in-one, třeba na prvním stupni, už od první třídy ty děti si je prostě vezmou. Máme prostě tam knihovnu, oni se tam chodí v průběhu dne, jak potřebují do výuky a tak dále. Takže my tu technologii máme, že chodí za těmi žáky
a ne, že ti žáci chodí do nějaké jedné učebny a tam prostě sedí, odučí si tu hodinu a jdou zase pryč. Takže a snažíme se samozřejmě ty technologie zavádět jako po 10 minutách, v těch hodinách, aby to nebyly celohodinové, ale třeba 6. ročník máme posílenou tu informatiku, aby ta robotika, aby tam šlo něco dělat, takže máme 2 hodinovky. Aby ti šestáci prostě se naučili, protože si myslíme, že už jsou dostatečně jako znalí, už by to mohli chápat a samozřejmě už od první třídy s nimi pracujeme, ale tady to máme takto. Což asi potvrzuje to, co říkala paní Bačíková tady, že vlastně není potřeba nějaké velké hypermoderní učebny, ale jde to takhle po těch krocích nebo olinvanech, že jo, a tak dále. Já bych se nyní obrátil na Danielu. Děkuji moc za ty odpovědi. Jestli by vyzdvihla, jakou tu podporu NPI mohou ty školy využít vlastně, jestli byste to mohla nějak vyjmenovat. Já už jsem to zmiňovala, tak jenom připomenu, vlastně se to dá rozdělit jednak na tu část, kdy nabízíme nějaké vzdělávací aktivity pro učitele různých předmětů, vedení školy, učitele v různých rolích ve škole, tak aby se s tím, co všechno s těmi revizemi a s úpravami školních programů a využíváním technologií ve škole a ve výuce, co s tím souvisí, tak aby byla příležitost ke vzdělávání. Ale vedle toho jsou i aktivity, řekněme, adresné podpory, to už jsem zmiňovala, konzultace, kdy školy si mohou nyní teda zejména vedení školy pozvat někoho na konzultaci, aby s nimi prošel třeba část školního vzdělávacího programu, jestli to je všechno v pořádku, nebo vyřešil nějaký problém, kde je nějaká nejasnost, protože školy mají různé podmínky, jsou různě profilovaní, to znamená, tam může být problém třeba s uspořádáním jako učebního plánu nebo něco podobného, tak i s tím třeba poradit. A vedle toho možná nejvíc už pro ty, kteří se připravují nebo už jako mají tak nějaký plán a na něčem pracují, jsou naše digiplovárny, kdy to jsou vlastně akce, místa setkávání, takové intervizní setkávání pro učitele z různých škol, kde tam není jako úkolem přijít a jako nachytřit se ve smyslu, je tam lektor, ten mi řekne, co mám dělat, ale přijít a možná jako získám pomoc jako učitel s řešením mého problému, protože tam jsou jiní učitelé, se kterými budu mít možnost si o tom popovídat, nebo naopak, když tam někdo bude mít problém, tak já třeba už budu schopná mu s něčím pomoct. Tak to jsou digiplovárny. A tady jsme slyšeli, že školy, a to my víme, by rádi využívali nebo rádi využívají vzdělávání, my tomu říkáme vzdělávání pro zborovny, takže chystáme i tuhle nabídku, abychom měli lektory, zatím říkáme létající lektoři, lelci, abychom dali prostor i tomu, že budou vlastně objíždět školy nebo k dispozici školám právě v nějakých programech přímo pro tu zborovnu nebo část pedagogického sboru. A já bych navrhl to i přihřál polívčičku si jako tady zástupce DigiKoalice, protože my na tento rok chystáme speciální meetupy věnované školám, protože my jako platforma sdružujeme ty organizace, které se digitálnímu vzdělávání věnují, tak aby i, protože jsme tady slyšeli AV Media, slyšeli jsme nějaké vlastně spolky nebo neziskové organizace možná, které do toho i vstupovaly, tak aby se právě ty dva světy takhle spojily, nebo ono těch světů je několik, tak aby se ty světy propojovaly, tak i právě proto chystáme tato pravidelná setkávání. Měla by být každý studijní měsíc, takhle to máme rozdělené a měly by tam být jak ta dobrá praxe právě zaznít, tak i nějaké ty nabídky ze strany těch organizací pro tu spolupráci. A opět se obrátím na naše hosty, jestli, protože jsme tady mluvili o tom, jak se to vlastně daří, tak jestli, když se zpětně podíváte, jak jste to zaváděli na začátku, jestli byste mohli zmínit nějaké ty nezdary, nebo co byste třeba udělali zpětně jinak, lépe. Možná začnu od paní Bačíko a začnu takhle uprostřed, že přesně to bylo. Když se ohlednu, tak bych řekla, že postup jsme zvolili dobrý. Povedlo se nám to, pracujeme podle těch našich představ. Řekla bych, že v průběhu vlastně, protože my jsme začali od 1. září, takže v průběhu tohoto roku vyhodnocujeme, co se nám daří, co vlastně máme správně, nebo co by se dalo zlepšit.
Možná bych řekla, že třeba by bylo potřeba více komunikovat, protože to, co se třeba nedařilo, to, co jsem si před chvilinkou nespomněla, tak je to o tom, že někdy ten člověk si myslel, že proč on by měl tu techniku používat ve svém předmětu, když zrovna už 20 let to učí takhle a učí to dobře. Takže tam právě mě napadá ta myšlenka, že tohle lépe komunikovat nebo vysvětlovat. Když to vyhodnocuju a vracím se zpět, tak si myslím, že ten začátek je důležitý. Protože když do toho nepůjdete, tak vlastně nevíte, jak na tom jste a co všechno pro to máte udělat. A čím víc, myslím si, krátí čas, tak tím je nejenom, myslím si, hlavně ředitel ve stresu, jestli to tedy půjde a jestli se mu to podaří. Takže já si myslím, že ten čas, že jsme začali, máme čas hodnotit, měnit, upravovat. Pane Dvořáku. No, já mám právě takovou obavu vždycky u tady těch velkých změn, aby nesklouzli do nějakého formalismu, aby to doopravdy jako přineslo všem ten kýžený efekt, tak právě jako mluvím o tom, že třeba ještě jeden projekt, který bych doporučila, nevím, jestli teď MPI by to mělo jako organizovat, je velice cenný, co také aspoň ze své zkušenosti, a to jsou ty příklady dobré praxe, vidět třeba formou takové stáže. Podívat se na ty školy, které jsou příkladem dobré praxe, jak oni to tam dělají a být přítomen, podívat se do té výuky, zajet do stří. To je jako možnost, tam to už praktikují a já myslím, že taková jako databáze těchto škol, kde můžeš něco pochytit, kde se můžeš inspirovat, přesvědčit své kolegyně a kolegy, že to jde. To je jako velmi, velmi důležité a to je takové doporučení třeba zabývat se touhletou myšlenkou v celkově v dalším vzdělávání. To nemusíme mluvit jenom o téhleté oblasti, o které mluvíme. Tak to je jeden postřeh a pak jedno, na co třeba my konkrétně trošku, ne že bychom na to zapomněli, ale co považujeme za takový dluh, že když chcete dělat nějakou změnu a zavádíte něco nového, takže je nutná přece jenom i osvěta. A ta osvětová činnost v té covidové době zkrátka pro nás nebyla doba, kdybychom mohli ty rodiče žáků třeba pozvat do školy. My jsme vypsali i takovou, děláme rodičovské kavárny, kde tak jako diskutujeme s těmi lidmi, ukazujeme jim ty příklady dobré praxe, jak se s dětmi pracuje ve škole a tak dále. Ale ten zájem nebyl z těch pochopitelných důvodů tak velký, takže to považuji za takový dluh ještě do budoucna, aby i tohle a ty školy, které teprve třeba budou startovat, tak už snad budou mít ty podmínky lepší, aby i tohle neopomněli a my to nějak napravíme ještě. Tak v tomhle snad ten covid pomine, abychom všichni mohli vyrazit do střílek. Víte co, já bych to ještě doplnila. Je pravda, že prvotní nadšení, většinou je nebezpečné prvotní nadšení, které většinou vydrží třeba nějakou dobu. Ale potom tím, jak je obrovská administrativa těch pedagogických pracovníků, všech, to jedno, jsou to učitelé, ředitelé, a jak narůstá, že to je s tím covidem a neustále papír, neustále čteme, jaká jsou nová opatření, tak ti lidi začnou být unavení a čím jsou unavenější, tak jako sklouzávají k tomu, že už tak aktivně nepoužívají. A aby to nesklouzlo i k tomu, na co se my zaměřujeme, my nechodíme úplně tak do hospitací, protože já si myslím, že hospitační činnost jako za mě by měla být spíš taková jako poradenská nebo mentorská a tak dále. Já moc tím slovem nesouhlasím. Ale když tam chodíme, tak se snažíme právě pomoct, že máme hodně tandemovou výuku. A tam se zkouší, já moc ne teda, ale pan kolega zástupce, tak ten chodí do těch hodin a pomáhá tu technologii tam těm ostatním pedagogům zavádí a to je moc důležité. Že oni, jakmile jednou jim něco nefunguje nebo něco nejde, my ještě používáme vlastně celou řadu online učebnic Frau, jsme s tím naprosto spokojeni, teď tady nechci jako nějakou jednu značku, ale nám pomohlo, že to máme od první až do deváté třídy, takže naši žáci už skoro nenosí na druhém stupni učebnice, jo, můžou to mít z domova, což je další velký jako benefit. A to je strašně důležité, aby to nadšení se neustále podporovalo, aby ty papíry nezahltily
to nadšení. A druhá věc, aby to nesklouzlo, že máme teda vybavení a že jsme jako super a nevím, co tam všechno máme. A nepoužívali jsme to jenom 2D. To znamená, že zapnou interaktivku a na tom pustí jeden nějaký článek, že? Takže aby to opravdu, aby se to opravdu použilo jako jamboardy a tak dále, aby to prostě tam bylo. Takže na tohle my docela dohlížíme a snažíme se teda. To jste mi vlastně nahrála na tu moji otázku. Jak řešíte to, aby to využití těch digitálních technologií vám neleželo ve skříni? Nebo myslím si, že ty obavy jsou taky k tomu, že se nakoupí ta technika a pak se to vlastně nevyužije. Tak teď bych si dovolil začít od pana Dvořáka, abych mu dal taky slovo někde jako prvnímu v tom kolečku. Tak. No, to jsme ještě jako nezmínili. Samozřejmě, jako kdo startuje a analyzuje tu situaci, tak většinou naráží na to, ty možnosti toho lidského potenciálu a vy najednou zjistíte, že na trhu práce neběhají další informatici, kteří touží potom, aby nastoupili do školství a tam vám vyučovali robotiku a další ty nové technologie. To jsou vzácnosti, jako, který má velmi málo škol. Takže vy musíte si uvědomit, že musím pracovat s těmi lidmi, který mám k dispozici. Když se poštěstí a někoho získáte, jako, jak se říká, z terénu, je to velmi dobré, protože i on jako do toho vnáší nový pohled a nový prvky. My jsme shodou okolností takhle, když jsme lovili v těch vodách, tak se nám ozval, že by nám vedl kroužek dědeček jednoho našeho žáka, který jako programování a robotiku má v malíčku, ale zase není pedagog, že jo? Takže my ho musíme naučit jako pracovat s těmi dětmi a on nás učí zase ty technologie a takovým tím hnacím motorem toho, aby to neleželo ve skříni, jak jste povídal, jsou tedy ty učitelé informatiky, jo? A na ně se nabalují jako další taková skupina těch, řeknu, pokročilejších, technologicky pokročilejších kantorů a kantorek, který zase na sebe váží další. Takže jde to takovou jako pyramidou, ale celkově, jako protože i ta technika, jak jste tady zmínili, je u nás dětem dostupná, že mají jako zkrátka nějakou nabíječku na chodbě a tam si vemou iPad, když ho potřebují a pracují s ním, běhají tam v hodinách jako si pro ně a tak dále a doplňují. Nemáme to nějak striktně jako dáno, takže je to jako volně dostupné. A tudíž myslím, že zase celkově to potom vtahuje do toho procesu i ty ostatní učitele. Tak jak jsem na začátku naznačil, že se všichni posunujeme směrem dopředu, jo, s těmi technologiemi. A to myslím, že je ta cesta, aby nezůstala ta technika ve skříni a aby jsme to neměli jenom, že jsme nakoupili a máme vybavení a pak. To je potom taková jako největší, asi nejzoufalejší stav pro toho ředitele, když investuje z toho zúženého rozpočtu jenom do něčeho, co není využito. To bych viděl jako velký smutek. Paní Bačíková, z vašeho pohledu. Mě nezbývá, než souhlasit a já budu trochu pozitivní v tom, že si myslím, že jako učitelé se velice posunuli, protože doby, kdy do hodiny šel s notebookem jeden, dva učitelé z tabuli, pracoval taky menší počet pedagogů, jsou podle mě pryč a jedině dobře a doufám, že to půjde dopředu a že těch lidí, co budou zapáleni, bude ve školství víc. I když si nemyslím, že by jich bylo málo a samozřejmě zase si myslím, že každý má nějaký úkol, takže i ten méně zapálený něco pro tu školu přináší, stejně jako ten hodně zapálený. Děkuju. Martino, jestli můžete. Já bych řekla, že je fajn, že se toto děje všechno, protože vlastně jdeme s dobou a musíme se podívat, co se odehrává mimo budovy škol. To znamená, jak pokročilé technologie se používají v ostatních odvětvích a zaměstnáních. A dlouho se stávalo, nebo ještě možná to není úplně vyrovnáno, to asi ne, ale ta škola vždycky šla, jako byla hodně pozadu a mílovými kroky šly nějaké inovace v rámci té společnosti a ta škola hodně pokulhávala. Takže já jsem strašně ráda, že se toto dorovnává a měli bychom učit ty děti pro život. Ne pro tu školu, oni se učí přece pro sebe, ne pro nás a ne pro rodiče, ale pro to, aby obstáli v tom dnešním světě, který vůbec není jednoduchý. A těch technologií, co potřebují, že jo, jenom když si vezmeme i
finanční gramotnost a tak dále propojit tady s tím, to je strašně důležité. Takže já říkám, naše děti by měly opustit, měly by dobře umět angličtinu, samozřejmě čeština je bez podmínek matematiku, měly by věděli, kde jsou jejich talenty a kde si můžou odpočinout, aby to nebyly jenom ty hry. Takže aby znali svoje nějaké a pak by měli znát prostě tady ty technologie, protože bez nich se dneska neobejdeme. Děkuju za tohle. Já mám tady závěrečný dotaz. Co byste doporučili ostatním školám, jak se připravovat, i když zatím nepočítají s tím zahájením výuky od 1.9. tohoto roku? Tak jestli máte nějaké doporučení těmto školám? Paní Bačíko, já možná začnu takhle zprostě od vás. Dobře, já mám jedno doporučení. Určitě si najít vlastně kurzy, lektory, a zajímat se po případě školu, která už pracuje nebo má ten začátek za sebou a prokonzultovat to. Děkuju, pane Dvořáku. Já si to též. Pro vedení škol doporučení konzultujte, máte tu možnost, využijte té nabídky, protože máte svá specifika, abyste zjistili více, dostali více informací. Na škole analyzujte, jak jste na tom, udělejte si analýzu lidského potenciálu učitelů, které máte k dispozici, technického vybavení, financí a tak dále. Udělejte si, abyste viděli a ta slabá místa, na těch začněte pracovat, co je potřeba udělat pro to, abych mohl začít. A bylo to skutečně, jak jsem naznačil, nejenom proto, že splním úkol ministerstva školství, ale že to doopravdy, jak tady kolegyně naznačila, děláme pro děcka, pro své žáky. A Martina, jestli... A já bych řekla, že bychom do toho měli jít s vervou těch dětí a nebát se. Danielo, i vás poprosím. Raději málo a pořádně, než jako strhnout jako toho hodně a něco odflinknout nebo udělat jenom po povrchu. A ty konzultace mi taky přijdou jako hodně dobrý nápad. Ať už u kolegů na škole nebo kdekoliv teda je pomocná ruka, tak se jí chytit. Ale teď nejsme v situaci, kdy se to musí, nebo naštěstí nejsme v situaci, ne teď, ale naštěstí nejsme v situaci, kdy se musí strhnout všecko úplně do 110% výkonu a výsledků, ale je tady ta příležitost vlastně jako postupně do toho jít a neumdlévat, tak jako tady to zmiňovala Martina, a jako pomáhat si. Jsme u té kvality nad kvantitou. Přesně. Kruh se uzavřel. Děkuji ještě jednou našim hostům. Děkuji Daniele, kolegyně, která tu držela prapor NPI se mnou, a děkuji i do režie kolegům a kolegyni.